Dobrý den, vážení diváci kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme luštěninový salát a grilované tofu. Začneme tím, že si připravíme salát. Co na to budeme potřebovat? Podívejte se. Já jsem si tady nachystal různé druhy luštěnin. Mám tady moji velice oblíbenou cizrnu, kterou používám hrozně rád do salátu, ale samozřejmě i do různých humusů nebo kaší. Mám tady vařené bílé fazole, vařené červené fazole, olivy nakrájené na kolečka, tentokrát mám černé, mám samozřejmě i zelené, mám tady okurku, ale je to takový salát, kde se fantazii meze nekladou, takže kdybyste chtěli přidat rajčata nebo papriky, určitě můžete, nemusíte se toho bát. Červenou cibulku nakrájím spíš na hrubo než na jemno. Tady ten luštěninový salát je takový ten, který můžeme připravit s předstihem a místo toho, aby mu to uškodilo, na rozdíl třeba od listových salátů, tak tady tomu salátu to naopak prospěje. Já jsem přidal teďko olivový olej a citronovou šťávu. Ještě trochu té cibulky. Samozřejmě bychom mohli použít i šalotku, kdybychom chtěli. Ale asi bych nedával klasickou žlutou cibuli, ta je moc agresivní a patří spíš do guláše. Tak se na to podívejte. Osolím, opepřím, přidám trochu chili, kdybyste měli, můžete přidat třeba i čerstvou chili papričku. Napadej mě třeba i sušená rajčata, jak jsem říkal, záleží to opravdu jen na vás. Tady ten můj recept je pouze takový návod a inspirace na to, jak si to můžete doma potom udělat. Čerstvé bylinky, nahrubo, bazalka, pažitka, určitě třeba i koriandr, nebo skvělý je třeba libeček, anebo velkolistá petržel samozřejmě. Salát dáme stranou a pustíme se do grilování tofu. Já mám tady speciální tofu na grilování, je i marinované s příchutí gyros a já ho ještě zacáknu trochu olivovým olejem. A budu ho grilovat takhle v celku. V podstatě jsem se rozhodl, že je to takový můj veganský, vegetariánský steak a budu k němu podobně i přistupovat. Já mám grill už rozehřátý a jdeme tedy grilovat. Tak se na to podívejte. Dobře očistím rošt. A marinované a olejem potřené tofu vkládám do grilu. Odhaduju to na takové 2-3 minuty z každé strany. Já už tady mám ogrilované tofu, podívejte se na to. Použiju ještě lístky mladého salátu. Samozřejmě nic nevyhodím. Tady ten spodek můžu klidně nakrájet a přidat do luštěninového salátu. Ano, kohout si to taky myslí evidentně. Bude to velká porce, buď to může být doprostřed stolu jako příloha, třeba i k nějakému masovému grilování. A nebo prostě velký salát k večeři nebo k obědu. Výhoda salátu z luštěnin je ta, že nás krásně zasytí a nemáme brzo hlad. A samozřejmě, když přidáme ještě grilované tofu, které musím říct, že opravdu velice hezky voní po tom gyroskoření. Tady ze spoda je možná trošičku tmavší, ale já jsem za to moc rád, protože mám zkušenost s tím, že ta chuť toho grilování je tam opravdu velice intenzivní. Pokapu olivovým olejem, nahoru ještě trochu čerstvého pepře a máme hotovo. Já vám moc děkuju za pozornost. Jak vidíte, grilování nemusí být jenom o mase, ale i třeba o zelenině a nebo například tofu. Mějte se krásně a přeju vám dobrou chuť. Nevíte, co uvařit zítra? Inspiraci najdete na webu kuchynelidlu.cz.